podívej. Nikdo songy zase nedělá už. Promiňte si na Minecraftu král. Je to fedový, tady bude všechno. Bla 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 bla. Konečně škola. Už konečně. Pojaví se chybí, tady spoustu mechilku. Všechno je tady asi 5 let celý. Já si teda chvíli, co skutečně budete. Kočárko má, že nebo taky. Minecraft. Roblox, ale rozpálíme to tak. Discord máme všichni. Já prostě na YouTube. Někdo dá Hele kluci, když se tak smějete, doneste prosím vás tohleto, paní učitelce do třídy 9B. Jo, dobře. A ty mají třídu kde? Oni mají třídu, myslím, že ve 303. Když vyjdete schody a hned první dveře vpravo. Dobře, jo, 303 schody nahoru a první dveře vpravo. Kámo, mě tam nechce jít. No mě taky ne. Ale tak jdem, ať už to máme za sebou. Počkej, a jaká to byla třída? Myslím, že 303 to byla, ale Franto v klidu to zvládne. Dobře, tak jdem. Hele, tak tady to je asi. No to máš pravdu, ale hlavně na tebe budu koukat, protože já klepu, ty mluvíš, protože to ne. Pančelko, někdo klepal. A došel byste někdo otevřít, prosím vás. No tak Štěpáne, hejbni kostru a běž otevřít ty dveře. No jo, pořád. Můj brácha trolil lidi na dark webu, když jsem si všiml. Když házela mince do kelímku, nevšimla si, že jí tam spadl i zástupný prsten. A když ho uviděl, nemohl uvěřit svým očím. Klenotník mu za něj nabídl. No, Homer trpí bolestmi zad a tak jde k lékaři. Kolik má normálně? Většina českých domácností Ovce se narodila s tuhými klouby a poškozenou páteří, což jí znemožňovalo chodit. Když se jí však ujali záchranáři, všimli si něčeho zvláštního. Dokázala ovládat hračky pomocí hlavy a chápala, že její pohyby způsobují, že fungují. Tak jí postavili vozík s ovládací pákou a když má... Nikdo to... V tomhle modteku se probudit v naprosto mrtvém a opuštěném světě. Všechny stromy jsou uschlé a Bro, představ si, že vy všichni... Další krávy. Teď vyšlo PlayStation 5. Když váš dům začne zaplavovat voda, dostaňte se na co nejvyšší bod tím, že vylezete na půdu. Pokud se voda zastaví, budete v bezpečí, ale pokud bude dál stoupat, vaše půda se může také zaplavit, což vás uvězní uvnitř.